Mimoňský triatlon 2017. Soutěž plnou zábavy, adrenalinu a sportovních výkonů máme za sebou. V sobotu 12. srpna si změřili síly závodníci všech věkových kategorií. Do hlavního závodu se přihlásilo téměř 100 účastníků. Počasí vyšlo a vyhráli ti nejlepší. Mimoňský triatlon 2017. U mikrofonu mám hlavního pořadatele Václava Konopiského. Ahoj. Ahoj. Tak vy jste teď doběhli poměrně náročný závod, není to teda samozřejmě váš první závod a já bych chtěla vědět, jak je to vlastně od začátku, protože kategorie byly různé, byly tady taková miminka, mladší děti, pak trošku vyrostlejší, pak vy dospělí, tak jestli nám to můžeš lehce přiblížit? Tak jako každý rok od rána do poledne jsme pořádali duatlonové závody pro děti od 5 let. Duatlon to znamená, že děcka soutěžili v jízdě na kole a následně v běhu. Od ročníku 2003, takže 14. a výš do 18. si mohli děcka mládežníci vyzkoušet už triatlon, to znamená plavání, koloběh. U mikrofonu mám jednoho malého závodníka, který běžel ovšem 2 závody, a to jak dětský, tak dospělácký. Ahoj. Dobrý den. Řekni mi, jak se jmenuješ? Bruce. Brucey, ty jsi opravdu běžel oba 2 ty závody. I ten dětský, i ten dospělácký. Jaký to bylo? Bylo to dobrý, ještě bych si dal klidně jednou, moc urychlenej totiž nejsem. Jak jsi dopadl v tom malém závodě s těmi dětmi? Byl jsem 4. Byl jsi 4. a ten dospělácký si běžel úplně celý sám, anebo si ho běžel ve štafetě? Ve štafetě jsem ho běžel. Takže na kole se nejel, neplaval si. A skončili jsme 5. No, už víte, jak jste skončili? Jo. Bez vás, kým si běžel? S mojí mamkou a s mojí mamkou přítele. Já už jsem se tě předtím mimo kameru ptala, koho to vlastně napadlo, že by si mohl běžet taky, kdo to vlastně vymyslel, jestli ty sám, nebo jestli to vymysleli rodiče? Vymysleli to rodiče. A jak je to tak jako napadlo? Ty takhle chodíš někam sportovat nebo běhat? No, já hodně běhám totiž a hraju fotbal a hokej a to je všechno. My jsme tady před chvilkou mluvili s takovým malým chlapečkem, který běžel oba 2 ty závody a on říká, já jsem ten malej měl jenom, abych se jako rozběhal. Tak je vidět, kam to závodníci jako dotahují až do té dospělé kategorie. V každém případě určitě to bylo náročné, jak pro ty děti, tak pro ty dospělé. Kolik bylo dětí? Tak přesně nevím, ale zhruba 60 dětí se zúčastnilo dopoledních závodů, což je, si myslím, velmi slušná účast, jsme za to rádi. Nejvíc nás potěšily ty úplně nejmladší kategorie, to je taková největší odměna, když ty nejmenší děcka přijdou, takže to bylo slušný, no fajn. To mě přišlo až neuvěřitelné, když tady stálo ústupní vítězů, takový fakt jako miminko. No nic, pojďme k dospělým, protože tady byl poměrně hojný počet účastníků, kolik bylo těch dospělých, tak nějak zhruba? Zhruba dospěláků dorazilo necelá 100, což je skoro na hranici takové kapacity mimoňské, díky mimoňskému koupališti bychom si asi nemohli dovolit nějak extra větší počet, takže jsme skoro jsme se dostali na maximum. V každém případě, my se každý rok se teda sázíme, že se zúčastníme buď triatlonu nebo úplně jiného závodu a já bych od tebe možná chtěla, aby si nám to malinko odtajnil, o co vlastně jde a jestli se toho může zúčastnit někdo bez úplné přípravy, vyzkoušet si to, nebo jestli to musí být velký sportovec, i štafeta tady byla, tak jestli bychom to mohli vzít nějak od podlahy. Tak velký sportovec to být určitě jako nemusí, nicméně nějakou lehkou přípravu by to asi chtělo. Mimoňský triatlon patří mezi ty krátké závody, spočívá v tom, že účastník musí uplavat 500 metrů ve vodě, ale je taková výhoda, že se tady Mimoň dvakrát vylézá z vody, takže méně zdatní plavci si mohou odpočinout. Pak následuje 16-kilometrová trať na kole, ta už je trošku taková kopcovitá, náročnější, ale taky zvládne to každý, jde pouze o čas. A závěrečný 4-kilometrový běh dvakrát kolem zámeckého parku si myslím, že je taky v silách každého průměrného amatérského sportovce.
Vy jste tady ale na prvních příčkách měli poměrně zdatné sportovce, protože jsem tady zaslechla takové jako jo, to jsou ty bráchové a to jsou jo, a ty nějak běžely i na Sibiři nebo teď takový pohádky se tady různě jako nesly. Takže i takový lidé se toho účastní. Jo, letos obhájil vítězství například Jan Vensa a Franské, což je jeden z nejúspěšnějších českých triatlonistů, hlavně takový účastník těch extrémních závodů. Skutečně Vensa Franské se účastnil nějakého závodu v Kanadě, velmi, velmi těžkého, několika denního ve velkých mrazech. No, takže byli tu i takový skoro profíci. Ve špičce. Tak možná k nám normálním. Ještě jsme se nedostali k té štafetě, protože to je taky vlastně zajímavé možná i pro ty, kteří chtějí začít s takovýmhle sportem nebo začít s takovýmhle závodem. Tak já bych chtěl motivovat a pozvat jako všechny. Myslím si, že tu trasu vimeckého triatlonu zvládne opravdu každý. Je to pouze o čase, je to o vůli a myslím si, že si to skutečně každý může vyzkoušet. Tak, pro tebe to určitě neznamená jenom tento den, ale znamená to i spoustu příprav a organizace od bodu nula až do dnešního teda vyvrcholení závodu. Kdy to třeba tak začíná a co to pro tebe vlastně všechno znamená? Co se musí všechno zařídit? Tak přípravy jsou samozřejmě několika měsíční, postupem pak času se do toho zapojuje víc a víc lidí. Já se bohužel jako nemůžu pustit do poděkování jmenovitého, protože bych na někoho zapomněl, to by mě strašně mrzelo, takže odkážu na webové stránky mimoňského triatlonu, kde v klidu poděkujeme všem osobně. Samozřejmě velké díky za finanční podporu město Mimoň, Liberecký kraj, firma Adient a další drobnější sponzoři, takže budeme rádi, když nás budou tyto firmy, město, kraj podporovat dál a mimoňský triatlon bude moct být organizován další léta. Tak jenom zkvétat, čeká nás třeba nějaké překvapení nebo nějaká změna na příští rok? Velké změny nechystáme. Já si myslím, že by bylo dobré, aby se ten závod udržel v tomto duchu. Čím víc dětí hlavně přijde, tím líp. Takže do příštího roku opakuji, dětské závody vždycky zdarma. Děcka si odvezou i nějaké ceny, dostanou něco sladkého. Je zde možnost i půjčit jízdní kolo, takže si tento závod skutečně může vyzkoušet každý. No, stejně tak i dospělí to zvládnou. V tom případě jdeme na vyhlášení vítězů. Ty jsi se taky účastnil, takže já jsem hodně zvědavá na tabulku. Jako hlavní organizátor se taky musí... To byl jako záměr, anebo to tak jako jsi říkal, ježiš, tak když už teda to pořádám, tak já se to taky zaběhnu. No, to se líp, setře se ten organizační stres. Tak my jdeme na vyhlášení vítězů a budeme se těšit na příští rok. Děkuji za rozhovor. Díky, ahoj.